Budeme se bavit o vaporizaci jako o možnostech léčby, protože v České republice je od 1. dubna vlastně léčebné konopí legálně možno užívat, ale jak víme, v lékárnách ještě není. Nicméně, protože provozuju web, na kterém poskytujeme nějaké poradenství těm nemocným, snažíme se podělit o zkušenosti, které máme třeba ze zahraničí nebo které získáváme tady od těch stávajících pacientů, tak je ještě důležité vědět, jestli se léčíte nebo plánujete se léčit konopím. Tak jestli zase můžete zvednout ruku, kdo teda o tu léčbu tady má zájem. Ano, děkuji. A pak je druhá stránka věci a to jsou třeba lidé, kteří už se léčí a aplikovali, já nevím, od mastí přes, řekněme, i to mnou nedoporučované kouření a chtěli by teda aplikovat, inhalovat zdravěji. Je tady někdo takový? Tak výborně, děkuji. A jak jsem v programu, jsem ještě ten otazník nenapsala, tady už ho máme, protože ta situace je složitá. Možná už tady o tom někdo z přednášejících mluvil, co se teď děje v České republice, takže bohužel to trošku směřuje proti té představě, kterou by každý rozumný, zdravě, logicky uvažující člověk měl, že si teda nějakou tu rostlinku někdo může vypěstovat a použít pro vlastní potřebu a nakoupit si k tomu to, co potřebuje. A je jedno, jestli se jedná o mátu nebo rajčata nebo to konopí. Takže dneska se budeme bavit o vaporizaci bylin obecně a potom po přednášce zodpovím ráda i vaše dotazy, když tam bude trošku prostoru. A nebo nabízím ještě osobní konzultaci v rámci stánku, který je tady nedaleko od nás, jmenuje se Vapolounge. Můžete si tam vyzkoušet některé přístroje. Na těch prvních přednáškách jsme to dělali přímo tady mezi diváky, ale to časově nezvládáme a využijeme toho, že tady ty vaporizery všechny jsou. Přednáška má dvě části, jedna je taková hodně teoretická. Tady na prvním snad screenu, který mě bude doufám fungovat, jsem zkusila shrnout v průběhu vlastního života, jak jsem se postupně setkávala s různými problémy a měla jsem tu možnost, tak jsem to zkoušela řešit díky právě těm bylinkám, díky konopí. Takže tady si možná každý najdete to své. Nebudu komentovat všechny ty řádky, ale je z toho hodně jasné, že třeba předchozí přednášející má zkušenosti s velmi těžkou chorobou, nebo respektive teda v rodině. A tady se jedná třeba jenom o příznaky nepříjemné, které znepříjemňují život, ale když se jich zbavíte, tak rozhodně se vám funguje lépe a můžete být produktivnější. Takže v mém případě nešlo o život, až na jeden případ, kdy teda jsem utrpěla takovou mozkovou encefalitidu a i tam jsem teda při inhalaci měla to štěstí, že ten samotný akutní stav se velmi zmírnil a co jsem měla možnost to konzultovat s panem profesorem Hanušem, tak je tady teoreticky možnost, je zatím neprobádaná, ale tak jak je prostě konopí protizánětlivé, tak i v tom mozku ten zánět mozkových blan může být zmírněn v tu chvíli tím, že člověk inhaluje to konopí a ta křeč, jako kdyby, nebo ten zánět tam povolí trošičku a nedojde třeba k nějakému extrémnímu poškození, když se potom ten mozek o tu lebeční stěnu příliš pohmoždí, tak může dojít už potom k nezvratným procesům a jsou lidé, kteří se pak učili znovu chodit, číst, psát. Já jsem měla to štěstí, že teda to k
kromě půlroční neschopenky teda to dopadlo dobře. Jo. Tak zkusím přejít dál. Tady máte informace, kde si můžete přečíst, jak o různých bylinkách, a nebo teda nás kontaktovat na té poradně, nebo se podívat na informace, které tady nemůžeme všechny odprezentovat, je toho hodně. Tady potom je ještě nějaká fotka, nevím, jak je to čitelné z větší dálky. To byla první přednáška v rámci občanského sdružení Konopie Lék, kde teda poprvé jsem ucítila tu zpětnou vazbu. Přišlo tam hrozně moc lidí, kteří měli konkrétní obtíže a vyzkoušeli si poprvé teda tu vaporizaci. Bylo tam hodně lidí, kteří jsou po chemoterapii, trpí nechutenstvím a měli už vlastní zkušenost s tou aplikací. A v podstatě vaporizace byla tehdy úplně něco nového, i když už je to třeba u nás v republice víc jak 8-10 let možné zakoupit nějaké přístroje, tak tady po té stránce nikdo tu osvětu nedělal, až vlastně poprvé tady ta organizace, která mě umožnila tady to přednášet. Potom následovalo vlastně založení i stránek na Facebooku, kde jsme chtěli poskytnout tu okamžitou komunikaci a zkušenosti s těmi jednotlivými vaporizéry, protože jeden člověk to není schopen pojmout a já jsem v roce 2011 se mi narodil syn, takže vlastně vaporizuju už jenom za účelem testování přístrojů a nemám tolik prostoru. Zase je výhoda, že opravdu dávám si přestávky tak velké, že potom člověk má pořád stejnou bylinu a zároveň různé přístroje, tak se to dobře srovnává. Je to sice subjektivní názor, nemůžete to brát, že to bude fungovat u všech úplně stejně, ale je to aspoň z pohledu jako toho uživatele, i když subjektivně, tak se snažím, aby to bylo co nejvíc pro lidi, kteří chtějí třeba nějakým způsobem se dozvědět a začít vaporizovat, aby to bylo objektivní. Tak, tady máme s panem Hanušem před 3 lety v parlamentu, kdy v podstatě se poprvé komunikovalo, na které choroby je možné použít konopí, ať už díky léčebnému účinku THC, a dneska se hodně hovoří hlavně o CBD v souvislosti s roztroušenou sklerózou. Moje vlastní zkušenost je, že pacienti, kteří trpí třeba tím nechutenstvím po aplikaci nějaké chemoterapie na rakovinu, tak jim hodně pomáhá právě THC, které tak trošku pozbuzuje tu chuť k jídlu. Jsou to všechno moje vlastní zkušenosti, ale tady poprvé se hovořilo o klinických studiích, to znamená všechno tak, jak má být z lékařského hlediska. Tady máme potom to, co všichni už známe, jakým způsobem fungují nebo fungovaly před vaporizací ty byliny. Víme, že při těch 80 až 100 stupních, kdy se zalije čaj vodou nebo se spaří káva párou z kávovaru, tak se vlastně vyextrahují účinné látky. A úplně stejným způsobem bylo zjištěno, že se všechny bylinky můžou vaporizovat jenom tím, že je zahřejete na určitou teplotu, každá má svou zvláštní teplotu a potom je vlastně nějakým způsobem zkusíme jímat do nějakého zásobníku anebo teda přímo vtahovat do plic a dosáhneme ideálního využití toho rostlinného materiálu. Taky se odpařují eterické oleje, je to zase něco podobného. Tady v bylinkách, i když jsou usušené, tak je pořád velké množství vody a na to se právě při tom odpařování, při těch teplotách, jakoby nabalují i ty účinné látky, i ty extrakty. Tak toto je klasika napařování nad hrncem, jo, pořád jsme u té páry. Je to tady hlavně proto, abychom si uvědomili, že vaporizace není vlastně nic cizího, nic zvláštního, jenom to slovo nám není úplně blízké. Je to vlastně obyčejné vypařování. Dávno tomu, kdy se spalovaly rostliny, ano, nebyla možnost jenom odpařovat,
takže se rostliny spálily a přitom vzniklo spoustu vedlejších odpadních látek, které není dnes žádoucí vdechovat, hlavně teda pro lidi, kteří se chtějí léčit. Takže vaporizace je vlastně vypařování. A tady mám ještě něco z té historie, kdy poprvé tady vlastně i vidíte takovou velikou baňku na dně toho obrázku na spodní straně, která byla nahřívána velikou horkovzdušnou pistolí, tak to bylo takový první přístroj. Dneska se to v podstatě jenom zminiaturizovalo. Takže dneska máme možnost na některých přístrojích odpařovat sušené bylinky a přímo si nastavit teplotu žádoucí pro tu, kterou konkrétní bylinu. Takže u toho v podstatě dojde k vypaření těch rostlinných aktivních složek, ale nedojde ke spálení, to znamená, že tam nejsou žádné vedlejší negativní účinky. Tady vidíte docela zajímavou tabulku, která je zase dělaná na základě pokusů, kdy v podstatě ta účinnost toho kouření je nejnižší, protože půlka toho materiálu vám vyhoří jakoby do vzduchu, kdežto u těch kvalitnějších přístrojů už dojde k tomu využití toho materiálu jakoby víc, všechno dokážete nadechnout, protože u těch ručních přístrojů, pokud nenadechujete, tak z nich uniká samovolně jenom minimum toho výparu. A úplně vlevo je přístroj Volcano, budu tam mít potom taky fotku, jak to vypadá, když se to vlastně jímá do toho balonku. Tady je to ještě trošičku jinak znázorněno. Tady je asi přibližné zase využití, jo, kladu důraz na to slovo kvalitních vaporizérů, protože dneska s tím, jak ta popularita těch přístrojů stoupá, tak se objevují i přístroje, které se snaží napodobit tu funkci. Je to přístroj, já nevím, kvalitní se pohybuje od těch 2-3 tisíc a potom se tady objevují samozřejmě ty napodobeniny, které když budou o polovinu levnější, tak to toho spotřebitele láká, ale na druhou stranu dneska se tam taky k tomu dostaneme, jsou i přístroje, které vychází levněji a fungují. Takže si o tom něco řekneme. Tady možná bude to srovnání v této tabulce lépe patrné. Nahoře vidíte hodnoty nejvíc sledovaného kanabinoidu, THC, za ním je CBD, další je CBN. A jsou tam za tím účelem toho testování, který dělala veliká americká organizace, která se jmenuje NORML, společně ještě s organizací MAPS, tak dělali první pokusy, kdy pomocí přístroje vlastně nechali ty vzorky jakoby vykouřit ten přístroj a v podstatě celý ten proces zaznamenali. Vidíte, že kouř 1 má třeba hodnotu 3,4 a THC a Volcano má jenom hodnotu v prvním řádku 2,55. Je důležité upozornit na to, že v podstatě toho nedosáhnete při běžném kouření, protože tady ten přístroj nasál celý obsah, to znamená celé množství toho vzorku, které bylo vždycky stejné na hmotnost. Takže to při tom kouření musíme počítat, že nejméně polovina odpadne, takže z 3,4 se stane 1,7 a pak teda je to jaksi jednoznačný, že u vzorku 1 Volcano mělo na THC mnohem vyšší výtěžnost, ale týká se to i CBD a vlastně i toho CBN. Takže to byl takový první vědecký pokus, tuším, že to bylo 2004. Na stránkách té organizace normal.org se dá najít spousta dalších k tomu komentářů a už to i různě vylepšovali. A ten jejich výsledek byl ten, že je to rozhodně jakoby efektivnější než kouření, to v prvé řadě. A v druhé řadě jde tam o to, že v tom výparu se nevyskytovaly žádné jedy.
aspoň ne ty, které umíme měřit a které se vyskytují v těch, řekněme, spálených potom bylinkách. Tady je jenom pro názornost příklady, na kterých teplotách se odpařují ty, které účinné látky. U toho konopí je to hodně variabilní. Někdo říká začít už na 120, protože u těch kanabinoidů opravdu záleží, jaké konkrétní kanabinoidy potřebujete. Abyste se toto dozvěděli, musíte vyzkoušet třeba víc bylinek anebo mít to štěstí, že už někdo před vámi to tak nějak prozkoumal a jestliže potřebujete CBD, tak se říká, že klidně na 110 je možné začít vaporizovat a postupně tu teplotu zvyšovat. Tak tady jsem se pokusila shrnout výhody vaporizace, kdy se tedy uvolňují zejména žádoucí léčivé složky, je tam předpokládané minimum škodlivých látek, účinné látky se uvolňují v té nejčistší formě a zatím jsem nepotkala nikoho, kdo by měl nějaké problémy dýchací, jo? I když si vezmu nekuřáka, který neměl nikdy nic společného s kouřením, ani nemá žádnou zkušenost, tak při inhalaci můžete se třeba rozkašlat. Někdy je to tím, že ty drobné horké kousičky, jako horká pára, vám podráždí hrtan, ale není to nic trvalý následky, že by to mělo. Je samozřejmě lepší si na ty vaporizéry ruční dávat ještě nějaké ty hadičky, které prodlouží tu cestu z toho horkého těla, toho vaporizéru k vám do úst, abyste předešli tady tomu problému. Nestává se to vůbec u vaporizérů, které mají nějaký ten balónek nebo třeba dlouhou hadičku, tak tam je to tak ochlazené ten vzduch, že tam by nemělo hrozit ani to rozkašlání. Další výhodou je, že by to mělo velký potenciál v nemocnicích, kde třeba spousta pacientů je utlumována morfiem a mají velké problémy a bolesti. A vlastně v případě použití toho vaporizéru to neobtěžuje ani jeho okolí. Je to tichý přístroj a není vlastně žádný zápach cítit. Jo? Je to v minimálním množství a v podstatě bylo to mnohokrát otestováno u těch spolehlivých přístrojů. To neobtěžuje okolí a ani to není vidět, ta pára. Můžete potom jenom cítit ten efekt. Důležité je i správné dýchání, ale to je důležité i normálně, že by člověk se měl naučit správně dýchat u vaporizéru. Je dobré vždycky přibrat trochu okolního vzduchu a v podstatě dýchat normálně jenom trošku hlouběji. A ústy samozřejmě na rozdíl od dýchání nádech probíhá normálně nosem a v případě toho vaporizéru jde ústy všechno. Tak, tady máme zase shrnuto obecně, jak fungují vaporizéry, originály. Některé mají i atest, třeba v Německu dostal vaporizér jeden atest jako vhodný k lékařskému použití, protože v některých zemích, jak známo, to léčebné konopí funguje a funguje dobře. Můžete si tam dát samozřejmě jakoukoliv bylinku a bude to fungovat dobře i v tom atestovaném, i v těch, které si za chvilku představíme. Takže ty funkční vhodné k léčbě poskytují většinou záruku na přístroj i na použité materiály, protože dochází k zahřívání na vysokou teplotu a v těch vaporizérech se používá zejména plast, tak by měl mít certifikát jako na, říká se tomu někdy pro potraviny za vysokých teplot, tak ty vaporizéry většinou typu Volcano a Vapir, Eolite jsou vyrobeny z těchto kvalitních materiálů, které neškodí ani při těch vysokých teplotách. Bohužel, jak říkala jsem už před chvilkou, objevují se ty napodobeniny. Můžete z nich získat nějaký efekt, ale netuším, co to potom udělá třeba při dlouhodobějším používání. Často se to třeba k nám dostává přes aukční portály, co jsem měla několik stížností, co mi psali prostě na web, že jim něco nefunguje, tak většinou to byly tyhle ty přístroje.
Pak jsou principiálně podobné přístroje, jako jsme viděli v té historii, ta baňka, která se nahřívá. Všechny tyto přístroje fungují. Je to o tom, že si s tím musíte dát tu práci a odhadnout, kde je ta rovnováha. Mezi tím většinou dojde k tomu, že se tam můžou ty bylinky i spálit. Tady jsou nějaké konkrétní příklady vaporizérů, které jsem osobně vyzkoušela, takže za nimi stojím. Ukážeme si teďka některé konkrétně. Volcano asi všichni znáte, nebo už jste o něm slyšeli. Tady je to teda bez balónku, který se umisťuje přes takovou speciální patici na tu horní část. Tady je teda fotografie, kde jsou Fahrenheity, dá se to přepnout i na Celsius. A výhodou je opravdu stabilita, jednoduchost toho ovládání, velký displej, takže ideální, já nevím, pro starší lidi si to dokážou sami obsluhovat, když jsou třeba upoutáni na lůžko, nestane se, že by se to někde převrhlo, samozřejmě se to samo vypne a má to taky velmi, velmi přesné možnosti, co se týká nastavení té konkrétní teploty. Tady vidíte extrém samozřejmě, takhle dlouhý balón, má asi 3 metry, tak by asi pacient měl, řekněme, na týden a tak dlouho se teda v tom ten výpar neudrží, ale i tyto možnosti jsou, jak tomu dodáván i takhle veliký zásobník. Tady už vidíte kapesní, je to jeden z prvních přístrojů, který měli tuhle tu malou velikost. Jeho nevýhodou je, že nejde nastavit teplota, je přednastavená na těch 190 stupňů, tvrdí výrobce plus minus 5. Nikdy se mi v něm nestalo, že by se materiál spálil a v podstatě i to inhalování stačí velmi lehce nadechovat, i když spousta lidí říkala, že musí z toho jako silně tahat. Není to potřeba, je to jenom velký kontrast možná s tím, že když někdo kouřil, tak ho to škrábalo a měl různé takové pocity, že vtahuje něco do sebe, tak ten výpar, protože skoro není cítit, tak ani při té inhalaci v první chvíli, protože člověk nepozná rozdíl, jestli tahá jenom vzduch nebo i něco dalšího, ale po nějaké době nejlepší je si dát odstup od toho kouření třeba několik týdnů a potom zkoušet vaporizovat, protože ten rozdíl jako je obrovský, když to dáte s nějakým odstupem. A když někdo teda poprvé se chystá inhalovat, tak je dobré třeba se napít trochu vody a potom cítíte i tu chuť. Tady hodně lidí se ptalo, protože tohle je vaporizér na základě, je poháněn vlastně butanem a hodně lidí se ptalo, jak je to řešené uvnitř, tak tady je připravená taková jednoduchá kresba nebo náčrtek toho, jak to tam funguje. Jde o to, že ten plyn se spálí jinde a je odveden jinudy. To mám, myslím, na tom dalším obrázku. Krásně je to vidět tady, kdy ten odpařený materiál jde nahoru do toho náustku, kdežto, to je znázorněno tou modrou barvou, kdežto ten plyn vlastně odchází výfukem a ten je na boku. A navíc poté, co je butan spálený, tak už je inertní, je neškodný, takže se nemusíte bát o své zdraví. V případě použití tady toho vaporizéru je to vyřešené dobře. Jako kdyby bonus je i využití toho, že v náustku, který je poměrně dlouhý, se po čase dá nalézt po těch bočních stěnách takový zlatavý, taková zlatavá pryskyřice, kterou nějakým způsobem, když z toho vydolujete, tak vlastně jste získali poměrně koncentrovaný výtažek, který potom můžete, když nemáte možnost vaporizovat, tak se to dá třeba normálně orálně požvíkat nebo pojíst. Tohle je jeden z těch levnějších vaporizerů, jeden z českých výrobků, který tady teď funguje. Je to trošku složitější s tím použitím, protože se nahřívá svíčkami. Je to opravdu pro nadšence, pro milovníky přírody.
není tam vůbec nic, tady je pro srovnání velikosti, to je plátek žvíkačky, kdyby to nebylo poznat z obrázku. Je to z úžasného dřeva, který vlastně se nezničí a jediné, co je trošičku nepraktický, ještě to tam vrátím, tak u těch spirál, které zůstanou trošku ohořené od toho, od té svíčky, tak to prostě nejde potom jednoduše strčit do kapsy. Potřebuje to chvilku času na schládnutí a je dobré si ty spirálky otřít. Nedošlo tam nikdy k tomu spálení, spíš člověk musí dlouho čekat, je to přece jenom delší dobu nad tou svíčkou potřeba nahřívat, aby došlo k nějaké dokonalé vaporizaci a všechno ostatní si regulujete silou a délkou nádechu, takže je to opravdu takové zkoušení, ale vzhledem k ceně, která je zhruba 250 nebo 350 korun v případě těch dvou spirál, tak je to dobrá alternativa, jak třeba začít a vyzkoušet si to. Tady jsme pořád ještě u dřevěného přístroje, který ale funguje na jiném principu. Z boku se tam zastrkává baterie, kterou přitisknutím na ten kontakt dojde k tomu, že vlastně ten drátek, který je uvnitř, tak se nahřeje a indukuje tam potom v tom kotlíku teplo takové, které zase je ideální na tu vaporizaci. Tady pak vidíte detail toho sítka. A jsou tam pěkně vidět ty nerezové dráty, které potom vedou to teplo a umožní teda tu vaporizaci. Ještě se k tomu přístroji dodává takový náustek, ten to hodně usnadňuje a ochlazuje se tím zase více ten výpar. Tady vidíte uvnitř té dírky dole je malinká dioda, ta vám indikuje, že jste opravdu přitlačili a naučí vás to, jak si ten vaporizer používat správně a pak už je to zase o intuici, že člověk to přesně cítí, kdy je to tak akorát. Nemůžete teplotu regulovat opět jinak, než jenom tím vlastním nádechem, ale je to ideálně funkční. Cena už se ale pohybuje úplně někde jinde, je to asi 10x víc než ten předchozí vaporizer. Tady pak máme jednu z věcí, řekněme z poslední doby, už tady na loňském Canafestu už jsme ji měli. Jedná se o takovou, řekněme, je to asi velikost jako elektronická cigareta a dá se říct, že to fungovalo v celku spolehlivě. Úžasná výhoda, výdrž baterie, která se dala nabíjet i přes USB, takže bylo to velice pohotové a skladné. Ale mně se stalo i přes několik speciálních součástek, jako je to skleněné sítko třeba, tak se mi stalo, že jsem to neuhlídala a ta teplota se tam vytvořila větší a ten materiál se bohužel spálil, takže to nebylo chuťově příliš zajímavé a z léčebného hlediska už vůbec potom to nemohu doporučit. Pěkný je ten indikátor, že v okamžiku, vlastně, kdy zmáčknete, tak se tam rozsvítí zase na druhé straně ta dioda a jak tady uvádím, má to prostě vždycky svoje výhody a nevýhody. Některé ty přístroje fungují dobře, mají nějaké plus, ale je tam i riziko třeba toho spálení. Později ten výrobce přišel ještě s takovým vylepšením, že místo té nádobky nebo kotlíku, jak se říká, na rostlinný materiál, si tam můžete připravit nějaký roztok nebo extrakt, tak jsme to vyzkoušeli, ten efekt byl úžasný, ale zase to mělo nevýhodu, že tím, že to bylo rozpuštěné v lihu, což by nevadilo, vaporizéry se dají použít teda i na vaporizaci alkoholu. Já nejsem přítel alkoholu, ale ve chvíli, kdy jsme chtěli experimentovat s tímto, abychom to otestovali, tak jsme použili ten líh, takže tam pravděpodobně se spojil efekt rostlinného materiálu a toho lihu. A nevýhoda je, že vlastně ten líh se z toho přístroje rychle odpaří, takže je dobré si namíchat jenom takové množství, jaké potřebujete v tu chvíli a není to použití potom tolik praktické. Taky jsem se setkala, vlastně od výrobce jsem měla
možnost testovat dva totožné přístroje a na jednom přístroji vlevo vidíte, že tam není nahoře žádný zbytek toho extraktu, ale ten přístroj napravo bohužel protékal a zůstaly tam ty zbytky a tím se taky ztratí kus drahocenného materiálu, takže je to těžké doporučit, ale to použití je řekněme nejsnazší. Tady potom mě zajímalo, proč ten přístroj se příliš nelišil od běžných e-cigaret, tak jsem zkusila do toho propylenglykolu, ve kterým se běžně rozpouští ty nikotinové syntetické směsi pro e-cigarety, tak hlavně kvůli tomu cenovému rozdílu, který dělá, řekněme, u tamtoho předchozího přístroje kolem 3-4 tisíc, tak toto je pořád 700 tisíc korun, tak to je velmi výrazný rozdíl. Ale zase v propylenglykolu se ten extrakt hůř rozpouštěl. Takže ten efekt byl menší a pořád v podstatě na těch stranách se výtažek usazoval, takže potom už člověk jenom doplňoval ten čistý propylenglykol a nějakým způsobem se to snažil dokončit po asi měsíci používání, nikoli denním, ale jako opravdu jenom v rámci toho testu třeba obden, tak taky došlo k propouštění toho té směsi dolů do té části, kde je baterie. Nicméně tady v případě těch e-cigaret by se nabízelo řešení, že ten atomizer, jak se říká, té nádobce na tu náplň, se dá pořídit za nějakých 100-150 korun jako náhradní, který je běžně potom se dá použít na tu baterii, která má výdrž třeba 2 roky bez problému. Takže to byla dobrá zkušenost, ale ještě to není úplně ideální. Pro použití zase u pacientů by bylo potřeba změřit přesně, co je na výstupu, co jde lidem do plic ve chvíli, kdy to zahříváme na teplotu, která u tohoto přístroje není známa, tak vlastně nevíme úplně přesně, co nám přináší. Efekt tam byl, ale byl o něco slabší. Věřím tomu, že na běžné problémy, migrény nebo bolesti zubů by určitě tady to zase našlo svoje uplatnění nebo na zmírnění jakýchkoliv stavů bolestivých. Teď se dostáváme k přístroji, na který se mě tady loni ptal někdo z posluchačů, tak jsem si to vzala jako cíl, že to prozkoumám do další přednášky, do dalšího Kanafestu. Je to přístroj od americké firmy, je v podstatě bezchybný. Ten pán potom za mnou přišel ještě loni na konzultaci tady do Vapolonge a říkal, že se s ním jaksi nemůže domluvit, že mu v podstatě ten efekt úplně uniká. Tak jedinou radu mám pro lidi, kteří třeba zkouší vaporizovat a nefunguje to, aby to přinesli buď zase tady na veletrh, a nebo aby mi to zkusili popsat, když tak do mailu ty problémy a můžeme se společnými silami nějak dostat k tomu, jestli dělají chybu v používání, a nebo jestli je tady problém, nebo je potřeba vyměnit třeba bylinu, zkusit nějakou jinou na specifické problémy, zase je potřeba specifická léčba. Takže tady je výhoda, že tenhle přístroj je téměř kapesní, ale je taky velmi přesný. Máte tam možnost si nastavit tu teplotu. Samozřejmě za to ve finále zaplatíte nějakou cenu, ale dá se říct, že je velmi dobrý a ta velikost je asi jako můj mikrofon, teď co držím v ruce, ale je poněkud lehčí. Tady vidíte detail, oproti jiným vaporizerům má tenhle přístroj poměrně dlouhou, ale úzkou komoru. Trošku to znesnadňuje to čištění, ale můžu říct, že zase se lépe prohřívá celá ta hmota toho rostlinného materiálu, co dáte uvnitř. Tady je potom jeden, řekněme, z podobných přístrojů. Od této firmy jsem neměla možnost nic jiného zkoušet jinde, než na nějakých výstavách nebo individuálně od přátel. Moc mi přišli s tou funkčností, že nejsou dobré,
A tady tento přístroj mě překvapil, fungoval dobře. Nelze na něm nastavit teplota po stupních, ale má 5 úrovní. Tak řekněme, že na té 4. úrovni to bylo odpovídající tomu, co bych očekávala. A na té 5. už se to trošičku jako kdyby připalovalo. Nebylo to úplně spálené, ale pozor na to, kdybyste ho zakoupili, tak si to hlídat. A tak, jak už jsem říkala před chvilkou, je tady možnost vaporizovat od té jedničky, což je tuším 130 stupňů. Takže tam máte možnost zkusit využít tu rostlinu v celé té škále těch kanabinoidů, které se vypařují za různých teplot. Tady je zase pohled na ten náustek, který je rozložený na ty 4 části. Je to trošku nepraktické, občas se to odšroubuje nebo odjistí, aniž by člověk chtěl. Takže se to musí trošku hlídat. Není to úplně dokonalý přístroj, ale zase splní ten účel. A tady je potom trošku překvapení. Nevím, jestli se úplně zorientujete. Nahoře je taková tuba, co vypadá jako fixa. To je vlastně jenom pouzdro na přenášení toho vaporizéru. Dole je zapalovač a mezi tím je taková skleněná trubička. Já tam budu mít ještě detail, kdy vlastně vy zahříváte jenom tu skleněnou skumavku, jakoby. Zahříváte ji tak, abyste nezakryli otvor, který je v tom gumovém těsnění, který je tady, pokus to vyfotit v detailu, aby to bylo patrné. A tady je vlastně ta skleněnka s tím obsahem, vidíte tam i sítko, které zabraňuje tomu vdechnutí, a po vložení do té skumavky, která se zahřívá jenom po ten červený prstýnek, tak překvapivě došlo k ideálnímu zvaporizování a nikoli ke spálení. Celou dobu vlastně můžete kontrolovat tu samotnou vaporizaci, protože ještě jsem to nezmiňovala, ten vaporizovaný materiál mění barvu, to znamená, řekněme, z nějaké přirozené zelené barvy. U ideálně vysušeného materiálu je to pořád ještě zelená barva, dochází k postupnému blednutí, žloutnutí, a ten materiál, který je jaksi vytěžen, vyvaporizován, tak by měl být kávově trošku světlejší, jako bílá káva, řekněme, tak taková asi hnědá barva. Nikdy by vám neměl zčernat. Takže tady, pokud dodržíte to pravidlo, že neucpete ty průduchy, které jsou tady v tom těsnění černém, tak by se nemělo stát, že spálíte tu bylinku. Tady se pohybuje cena a nechci si zase vymýšlet, ale kolem třeba několika set korun, takže je to taky dobrá varianta, jak třeba zkusit začít, ale na druhou stranu těžko si někde na ulici vybalíte tady to nádobíčko a začnete nahřívat zapalovačem skumavku, budete dost podezřelí. Takže na nějaký domácí použití fajn. Co se týká, nevím, diskrétnosti, když to chcete přenášet v té fixe, jakožto v té nádobě, tak je to taky dobré. Navíc je tam ještě gumová taková patice, do které můžete uložit ten žhavý konec nebo horký konec té skumavky, takže z praktického hlediska dobré, ale není to na použití kdekoliv. Tady je pak naopak jeden z vaporizérů, které si asi snažili tuto věc řešit, to znamená, aby byly použitelné kdekoliv. Možná pozor na babičku, dědečka, aby se při aplikaci vaší nestalo, že si bude myslet, že máte astma. Je to v podobě toho inhalátoru, je to velice autentické, je to jenom o něco větší a je teda velmi diskrétní a dá se říct, že díky tomu otočnému kolečku, kde je až 8 hodnot na té stupnici, tak se dá krásně regulovat to, za jaké teploty se bude vaporizovat. Je to vždycky u toho přístroje napsané, co který ten stupeň znamená, a tím kolečkem můžete vaporizovat i s různými mezistupni.
Výhodou je zase USB dobíjení, jiné vlastně tady u toho to není možné, na druhou stranu při tom nabíjení to použití není možné. To znamená, výrobce sám doporučuje ve chvíli, kdy nevaporizujete, tak dobíjejte a potom tedy může ten přístroj naplnit vaše očekávání. Jeho další výhoda je pozlacený povrch toho kotlíku, kdy se tam opravdu méně zachytávají ty částky těch bylinek a proto i při tom zahřívání na tu vysokou teplotu se to potom dobře čistilo. Tady ho vidíte potom ještě ze předu, ze strany toho náustku. Je tam taková dioda, která mění barvu podle toho, v jakém módu ten přístroj je, jestli nahřívá, nebo jestli je vybitý. Dávám to vždycky najevo, takže by se dalo říct téměř dokonalá kapesní high-tech záležitost. A opět je to vykoupeno tou cenou, která je tuším v České republice kolem 4,5 tisíc. Opravdu to neznám z hlavy, nepohybuju se na poli toho prodeje, ale tak se to snažíme zhrnovat v seriálu, který vychází v časopisu Magazín Legalizace a tam teda vždycky tu aktuální cenu se snažíme najít. A tady potom máte tedy ještě na něco není vidět, se tady dívám, kontakty, případně odkazy, nahoře je Vaporizer Club, ten už jsme tam jednou měli, Magazín Legalizace a ta Vaporizer studie na stránkách norml.org a nejvíc teda se lidi, když tak obrací víceméně na ten Facebook, kde musíte dneska hodně listovat, ale všechny ty vaporizéry tam byly recenzovány nebo nějakým způsobem byly podrobeny tomu zkoumání a jsou tam k ním reakce od nezávislých lidí, kteří se tím třeba setkali a sami vaporizovali, takže k tomu dají nějakou zpětnou vazbu. Tak z mé strany je to asi vše. Nevím, jestli máme čas. Ta další přednáška měla začínat před 15 minut, tak já jsem asi skončila se stejným zpožděním jako předchozí. Máte-li někdo nějaký ještě dotaz tady k tomu? A nebo potom nabídnu tu konzultaci tady ve Vapolounge, kdyby někdo chtěl konkrétně nějaký problém rozebrat nebo se zeptat na cokoliv, tak co bude v mých silách, tak ráda zodpovím. Děkuju. Mějte se krásně.